Stream to? Či? Čekejte, jde to? Slyšíme se? Je tady někdo? Jo, je tady. Je to ta. Tak, let's go, jdem se hrát CS, konečně. Čus, čus. Aha, hledáme něco, ještě počkejte. Zdarec, všichni. Dáme si tady jeden deathmatch, protože to bude prdel. Máme si dát dvojku. Počkej, já se mrknu na nějaké moje skiny tady. Tardejme. Dáme si tady jeden deathmatch. Hrozně by mě zajímalo, proč ten Losty... Ne, nehraje. Nahraje už asi. Nevím. Takže já jdu zpátky do CSK. What the fuck, proč mi to nenačítá to CSK? Ty vole, proč to nejde? Je dobře, když má nový komp. A, dobrý, už to frčí. Ej, bude to hrozně špatný, jak budu hrát, protože jsem nehrál asi... Ty vole. Hej, baví vás to? Nebo no. Jako baví vás to? Tyve, držu borusáku. Vyčíme si tady ještě tohle. Stačí to? Jo, asi jo. Ej, ty vole, to jaký si seká. Ej, what the fuck, to nemíří. Počkat, cože? Kámo, míří se v CSku, nebo ne, já už jsem zapomněl. Čekajte. Ty vole. Já jsem mega bol, hej, pište co do chatu. Kámo, jsem mega bot, ty vole. Je tady někdo ještě, nebo ne? Ty vole, já mám bizona. Nej, proč mám takový pocit? Počkejte chvilinku. Jo, tady to mám počkat. Novus. Bin Laden. Fuck you. Fuckant. I really... I know. Fuck niggas. Adrenalin tady je, jo, to bylo. Je tady někdo? Jo, počkej, já jsem se nezakl. Jo, chodím do školy. Je, what the fuck, to míří samo? What the fuck? Fucking idiot. Fucking hentai. No scope. Fucking bitch. Proč to mířilo samo?
to mě trošku... Hej, to je divný, ty vole, co s tím je? Kde tam myš? No nevíte, kde je to? Byste tady někde viděli... A tady nemůžu najít to? Míření? Co? Bude to těžší, než si myslím, jako. To mě zabije bot. Kámo, what the fuck, to jsem mega špatnej. Já vůbec nic neumím, ty vole. Ty vole. Je potřeba takový pocit. To nestřílí! Hey, wait a minute, čekejte chvilku, já se ještě potřebuje něco. Nice. Nice one, cool. Ty vůbec, co to nestřílelo? Kam, co s tím je? What? Kama. Hej, co se děje? You said no scope. What? Ej, kamo, já nechám, proč je nejde měřit, ale nevím, jestli tady teda měřit, ale... Myslím si, že by to mělo jít. Já jsem si úplně jistý. No mě ten kroš mě trochu stresuje. Ok, jsem. Hej, může se mířit v CS-ku, nebo ne? Já jsem to tak trošku zapomněl. Ty vole, ten je dobrý jak svině. Ty vole, ne! Mouskou? Ani hit ne, jo, dostal. Ty vole, ne! Tohle nepůjde, tady jsou zbraní. Pipo. Ach jo. To bude těžký. Hej, mě to nem... What the fuck, co mi dal?
boa. Ty vole, v 7 zásazích. Já jsem špatný. Zkusíme to tady s AKčkem. Ty vole dozad, buzerant. Ne! Je ty vole. What? Ježiš, to ne! No tak toto bude ještě potřebovat na trénu. Je tu někdo? Je někdo v chatu? Kdo je tady? Napište všichni, prosím. Mě zajímá, kdo tady je. Dám si tady CTčka. Jo. Já jsem úplně nezvyklý z toho CSka, ty vole. Ty vole, ne, já prostě jsem zvyklý. Ty byl dobře on. Hej, fát! Hej, do tady, napište. Ty vole, ne! Já nevím, jestli se... Jestli se může měřit nebo ne, jenom jestli to mám to. Ty vole! Já jsem první, jo? Let's go. Už ne. Ty vole, ne! Dement, dementní vole. Tak, ještě jsem nechtěl. Cože? Kámo, ko? What? Ty vole! What? Začne střílet vole až po 10 minutách. Diva, líbí se ti CSko? Nebo?
Halo, halo, slyšíme se, tady je někdo? Nebo není? Dun. Ten kompec načítá nějak dlouho. Jo, musím si vypnout ten chat. Inventář, teďka neukážu. Nic moc, no, budu skupovat teďka skiny, tady ten skin je pěkný třeba. Kde to je? Dívej. Nebo mám monkey business, a nemám jako nic moc, tady ten skin, no. Jenny, tak si mě přidej, jmenuji se, myslím, Zacepa. Nebo tak nějak. Hej Adame, mám dotaz, dá se v CS-ku mířit? Zacepa PV Pro. Já totiž jsem to zapl po dlouhé době a nejsem si úplně jistý. To je špatná zbraň. Je počkej. Dobrý, nemůžu. Ty vole. Jo, můžeš, Janku, přidej si mě, jenom si mě přidej a jdem zahrát. Akorát po tomhle kompletu, no. A máš Discord? Ani ne, Jany, zapl jsem to po roce a půl, možná po dvou rokách, vole, co myslíš? No tak běž na ten, běž na, víš na kterým je multi attack, ne? Ej, what the fuck? Já mám takový pocit, že budu dostat těžký bomby od nich. Jo, Žary, pojď přes něj volat. Je, co to dělá? Je, what the fuck, to je nějaký zalagovaný. Ping 30. Ej, GTAčko ještě nemám stažený, to si budu rád stahovat zítra.
jsem si to dneska koupil, vole, ten počítač, dneska jsem o 7 s ním byl. Hej, to jsou lagy, kámo, ne nějaký. Aha, a tak já musím ale volat přes něco, přes messenger těžko. What? A. No a dobra. Co? Já vím, já se potřebuji změnit, ale já jsem ještě neměl čas. To vím, no. Fakt? Je tady? On má dobrý, dík. Jsi borec. Johnny, jsi na ten Discord? A dáme. Hello, Tim. Ach, nic dám. Hello. Ahoj, mate. Go, máš loky, ok. Is it B? Já doma sorry, teďka nemůžu, když umřu až. Nice. B steps. Nice. Napíš tak do chatu. Čekat, teď budu fulku. Fuck, to jsou mě líbí. Dobrý. Dar mu to. Počkejte, budu zase afoka chvilinku. Dobrý, možná. OK, v pohodě. Čekaj, než zarou ten kompat. Afoka? Ježiš. GG, vyhráli jsme první kolo. Co si koupím? To MK zlevnilo, jo, takhle, ale nekoupím si. Koupím si MP7. Já nemám stavnou MPčko. A tak. Hej, vola, už po mě střílíš. Ej, ej, ej! Going to BX. It's A, I think. Bomb is in B. Bomb is B? Yeah, guy who is with the bomb is in B. B apart. Yellow, go B. We have a bomb in the B apart. Yellow, go B. Flashbang.
Ty vole. Nice, nice. To je ten AFK, ne? Zas? Asi. Yo, don't peek, don't peek. Ježiš. Gobiesim. Yeah, gobi, gobi, I'm low. Help. Minus 24. I cover short. Drawing flashbang. Flashbang. One mid. Fan of motion, see. One is mid. Down. Bomb in this spawn. Nice, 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 nice. Počkej. Zacepa PV pro tady Tomáš. Ty vole, kdo by si vzal... Ty vole, sorry šefe. Ty vole, tak tohle byl moc dobrý flash. It's B, I think. Yes. It's B. Car, car. Yellow car. Co píšu, počkej. Kde to je? Já si myslím, že to
remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Laying down smoke. Throwing fire. Mid. Mid. Janku, už jsi mě přidal, nebo tak něco? Je to v chatu, hej, tak mi napiš tvoje jméno do chatu. A navíc je to v chatu. Mid. Save it. You don't have earphones? Jo, tak mě napiš to, napiš mě tvůj nick. How did you not hear him? Do chatu. Zkusíme vypadat. Tak, a, dobrý, no, bude skoupil na game. I go mid. Okay, mid. Ty vole, kámo, můžeš mě říct, proč mě to dalo dát mi double scope? Ach jo. Hej, John, nevíš, jak to mám udělat, aby mě to nedával ten retardovaný double scope. Kámo, proč ti borci trolijou, vole? Napiš tvoje do chatu, Johnny. Can you drop me? Something? Jako. Tak dík. Ježiš, ty vole. Jsou na midu. Já jsem to psal do chatu na streamu, vole. Co myslíš? Počkej, co? Hej, počkej. Kamo, tak já to napíšu takhle z dohody, jestli chceš. Nevím, jak spíše toto. Zkus napsat jenom tohle. Třeba ti to vyhledá. Nemůžeš mě... Oni vůbec nevě echo, vole, nekomunikujou retardí. Ty máš tady dobrý koule, vole. Proč čtyřem, ty seš hovado.
ty vole. Vidíš, zacepa PV pro. Tak jsem se trochu Pavel zacek jedna třeba. Dobře. Jo, žádný, počkej. Já si to musím dát potom, počkej. Já bych to hrozně rád teďka, ale... Tady bude ten sichťák, vole. Ty kamo! Dobrý, no, já chci tělu přidat. Přátelé. Hrozně rád by mě to šlo, kámo. Já vím, abych tě rád přidal, kámo, ale vidíš, to nejde. Se to seklo. Letam. They all in mid.
Look mid, look mid. Orange, orange, look mid. Deploying flashbang. Look mid. Throwing flashbang. Mid, mid, left. Defusing the bomb. Bomb has been counter-terrorist. PKVP, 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 AVP, AVP, AVP. Napište, já jsem totiž na celou dobu vypadá mi krát, víš. Dobře, ale to byl bot, vole. Černý, napiš na tvůj kód na Steamu, prosím. One and two, one MVP. He's spawn AVP, yellow. He's looking A. B? What are you, A, A? Já napiš na tom tvůj kód, prosím. Ne, Bobby, Bobby. Pit, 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 pit. Johnny, kdybych věděl, jaký mám kód. Čekej. To ani napsané nikde. Asi chci změnit jméno. Teď se jmenuji jenom Zacepa, asi. Jo, jmenuji se Zacepa. Asi. Jo, přijdeš si mě. Johnny, slyšíte mě nebo ne? Napište mě. Hej Johnny, přidej si mě, já si těch nemůžu přijat, prosím. Ty vole! Nebo, počkej. Přidat, kde to je? Tady, přátelé. Přidat přítele. Tak, kód. 10612 3 902, tak. To asi nejseš ty, ne, toto. Johnny, to nejseš ty, tohleto, vole. Tohle je můj kód, vidíš, jo? Johnny, vidíš tenhle kód? Tenhle, na tenhle si... Jo, počkej, ty ho nemůžeš vidět, já ti ho sem napíšu. Tři, jedna, šest, čtyři, čtyři, tři, sedm, čtyři, jedna. Kámo, jestli kvůli tobě dostanu ban za griefing, vole, že jsem AFK, je dobrý. Jde to vidět ten kód, nebo ne? Já tě ho nadiktuju, když tak. Boha, napíšu semka do toho, do chatu, do CSku. Máš to tady, jo, napsaný. Je v chatu, v CSku, přepiš si ho. Tak se ho přečti rychle ten kód, tady ho vidíš levo dole.
Mám 9 kilů, a tvoje jsem to nabral. Kolik? Hm? Tak se mě přidej, jo, tady vidíš tohle. Ty vole. Tady kretem to flashnul. Mhm, dobrý. Hodně nás tady je na tom Bčku, no ty vole, co když rašou B. Rašuju. Kam ta hlava je hrozně těžká trefit tam. Co nestřílí, vole. Máš ho přepsaný, Johnny? Nebo ne? Já tě tam dám ještě jednou. Ne, pak jsem to nejde, tady. Tak si napíš za cepa jenom, zkus napsat. Ne, já jsem si nekoupil. Tak to je GG, vole. Napíš jenom za cepa do vyhledavače, do přátelství. Zkus to najít. Třeba tam najdeš. Já mám tady větší delay, no trochu. Kam toto je? Úplně bullshit, vole, jsem si mohl vzít záchranu. Dobře, borec. Dám sumky, že? Kráno. Ach, bože. Kamo. What the fuck? Jak to, že to? Víš co, pošli mi to? Děje ti semka? Kamo? Nebo... To nic není. To chce, to chce, nechce. Já mi vyhrám tohle kola. Aha, my jsme vyhráli. Kamo, tak... Já už fakt nevím, kámo, já tě nemůžu najít. Podle kvadu to taky nejde. Tak já fakt nevím. A co tě nebaví tě CSko? Když už si spolu nezahrajeme. Dej, tak se domluvíme zítra ve škole. A go A, go A. Go B, go B. No. Hej, kde seš, kdo seš, tyba S. Jo, můžeš, když tak. Asi můžeš, no. Můj nick je zacepa. Ale jsem silver, teda nejsem silver, jsem na Urbank, protože jsem to dlouho nehrál. Oje, cože? Mi spadla Wi-Fi. Oh shit. Já teďka mám ten kompet rozjetý, jo? Mě to vyhodilo, nebo co se stalo? What?
Nevadí, nevadí. Tady už proti nám nebudou hekři. Go away, no. Ty vole, nemám aim, tak. Ty vole, to je debil. He is defusing on B. Hey man. Oh. Why are you planting the bomb in B if all of our players is on A? Tell me, man, okay? Because no, you was an idiot. B. What? Echo. Tak vole, debilku, drž hubu. Nemůžete mě přestat, když překros, vole. Tifo, man. Pit. Ty vole, já jsem si zase koupil špatně. Go under and re-irritate LP or A, okay. Speak normal. No, I'm understanding. Go B. And is A. Go under, okay. Shift, don't rush. Molotov mid. Uhni. Back, under. Ty vole. Ty vole. Ach, bože. A kdo tady všechno? Napište do chatu.
Connector. Proč je ne? Je to vidět? Chceš tam lidi vidět? Jedna vypí. Dome, I smoke. Chceš tady lidi vidět? To vám nekoupil. To tam koupí, guys. Guys. To vám nejde vidět hrát zas. Ty vole, můžeš mě uhnout? Škureta, že? I'm playing. Under police. Dobrý, jde tam všechno vidět. Jde všechno v tom. Jde na streamu všechno. Asi už někde. Let's go. Go away. Thank you. Let's go. Okay. Come here, one teammate, Palace, please. Palace. Sorry, Barcy. There's no. One CT CT and one short. And jungle. CT jungle and short. Voila. Yo, what the fuck? What is that spray? Go B, guys. Jde na streamu, napište, prosím. Go, rush. Yeah, well, I could give you a gun. Ty vole, to je flash zase. Ty vole, nějaký rusák mi tady otravuje. Pusti. Pojď já. Under, look under. Orange, look under. Plant. Under. Please. Apparence. Palace. What the fuck, what? Palace. There's no palace. I almost told you. They were some mutants in my way. Yes, one more. B. It is going to explode. Nice. Rush B. Full rush. Don't stop. Go, victory awaits. Go under. Yes. What the fuck? Jak jsi těžko nejde tam?
No, tak to byly dva dobrý nejdy, vole. I think window. Ty vole, dozad ze shortu. Short. Ne, short. Short, man. Wall. Nice. Ty vole, malo mi zabil box, to let's go. Tango, minus 6, 7. Go B rush, okay? Go, don't stop, don't go under. Okay, go B. Give me bomb, give me bomb. Zichepa, give me bomb. Don't stop, guys. Don't go under. Okay, okay. Don't stop! Flashbang. Nice, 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 nice. No kitchen, kitchen one. Kitchen. Kitchen on top. Nice, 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 nice. Good job. Nice, nice. Pick the AK. Okay, nice, nice. Can you drop me, please? Oh, yeah. Why? Let's go, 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 B, go, B. Once again. Okay. Don't stop, okay? Look pit, one guy is always in the pit, okay? Drop bomb. The mask. Flashbang. Oh fuck, man. Look back, look back. I am ready to bomb. There, there. Don't rush, man. Go, man, go.
Nice, man, nice, nice. Yeah, let's go. One drop. Go away, okay? Nice fight, I will send you a friend against two nice guys. Hey, give me a bomb. Okay, I'm bomb. Go B, one bomb. Hey, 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 don't. No, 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 no. Okay. Go B. I cover under. Yeah, one save for under. There's been guys. I am planting the bomb. Yeah, I'm planting. Both for me, okay? Both. Takže to by bylo pro tenhle stream vše. Já se s vámi